No pojď. Zatáčej, pozor. Řídit, zatoč. No teda, ty jedeš rychle. Musíš řídit. Pojď. Šlápni na plyn. Tak. Pojď. Tak a teďka musíš zatočit, Vojto, tady, pojď. Teď se musíš takhle otočit, jo? Vojto, zatáčej. Víc, no. Ty to zrychlím, tak a jeď. Já jsem ti to zrychlil. Zatáčej doleva. Na cestu, Vojto, zatočit. Tak. A zatoč, Vojto. Počkej, stůj, Vojto, stůj.